Všimla jsem si, že nikdo nezahálel a honem šupky rychle už vás straší strašným tvrdým Brexitem. Co všechno se stane, a by unikl strašlivý dokument Yellowhammer z vlády, no co se všechno bude dít po no deal Brexitu. Tak pobavili jsme se, já jsem se pobavila náramně, už jsem vám na sociálních sítích, snad ještě myslím v noci jsem hnedle sdílela, poté co to bylo údajně, jak ten dokument unikl. Tak jsem samozřejmě sdílela, že přesně tyhle ty věci už podle mě nejsou nijak nové, není to žádný nový dokument. V podstatě pokud ano, tak je to víceméně dokument udělaný stylem CTRL-C, CTRL-V plus nové datum, jo. Nebo respektive datum, jakože někdy myslím ze srpna a jakože teď to uniklo a už tehdy to bylo připravené. Prosím vás už za Terezie, jsem chtěla říct vlády Marie Terezie, už mi hrabe, už za vlády Terezy May, už za vlády Terezy May existoval plán i krizový plán, co se bude dít kolem Brexitu. Můžete se podívat na jedno z mých starších videí, kde jsem říkala, že se zvažovalo, že bude vyhlášený stan právo, pokud za předpokladu, že vypukne nějaký chaos, že nebude jako k dostání třeba jídlo nebo podobně. No tak to jsme všechno samozřejmě probrali už tenkrát, já jsem vám tenkrát z legrace ukazovala, že už jako taky máme všichni nakoupeno, takový ty trvanlivý věci, a myslím, že už se to přetřásalo xkrát. No tak to je ale novinka. Je vždycky dobrý mít v zásobě ve špajzu nějaký věci navíc, člověk nikdy neví, kdy třeba bude nějaký blackout nebo něco podobného, takže si myslím, že prostě, nebo kdy budete mít spoustu práce, nebudete stíhat nakupovat, takže základní věci je stejně dobrý vždycky mít připravený. A nějaký jídlo třeba na pár týdnů, když se nedostanete nahoru do obchodu. No takže no to není tragédie. Myslím si, že nikdo hlady neumře. Na ostrovech stejně jako i v Česku a jinde se dneska naopak často i jídlem plýtvá, co si budeme povídat. No a co se týče potom takových dalších věcí, samozřejmě, že s tvrdým Brexitem všechny tyhle strašné scénáře mohou nastat. Nebude jídlo, může vypadnout elektrika, nebudeme mít pohonné hmoty, všechno možný zlý, no úžasný strašení. A je to strašná zábava, prosím vás, bavím se tím. Ještě pomalu jako budou stát fronty na hranicích, přístav v Kale, všechno možný hrůza. No tak jako to jsme už taky prošli testama, teď jsem vám říkala, jak prezident Macron tehdy udělal, jako nechal zinscenovat jako pokus, jak by to vypadalo, kdyby byl tvrdý Brexit, a vlastně stály tam asi 15-kilometrový fronty, nebo jak dlouhý, to jsem vám taky říkala. No tak jako to všechno už máme, já nechápu, jako to se bere jako novej, uniklej dokument. Jako, promiňte, prosím vás, vymyslete si něco novýho, když chcete jako říct něco ošklivýho o současné vládě Britů. Takže asi tak. Dál. Samozřejmě další vtipná věc je, že totéž, o co žaloval samozřejmě brexitáři, zase obvinili Borise Johnsona, že prosím vás, udělal ošklivou věc, že tady královně nakukal strašlivý věci a že aby vlastně pozastavila parlament a nestihla se odhlasovat vlastně cokoliv o Brexitu a víceméně prošel tím pádem ten Brexit bez dohody. No tak jakože to bylo unlawful, což znamená, že to bylo prostě fuj, že to bylo nezákonné. Nicméně anglický soudní dvůr řekl, že to ne, že to nebylo nezákonné, že to bylo v pořádku, to už asi týden nebo dva. A teď samozřejmě to též znova zase řešil skotský soud, no a samozřejmě ten zase se tváří, že to nebylo zákonné, to jsou jo. No, je to prostě jako do kolečka. To je jasný, že Skoti tohle budou říkat, protože Skoti nechtěli opustit Evropskou unii, jako bohužel to mi to kvůli ním hrozně líto, co se dá dělat. Takže ano, prostě je to tak, ale rozlišujte to, jo. Já jsem pochopila z reakce, já to vždycky testuju na svojí mámě a moje máma mi říká, strašné věci se tam jako dějou, Boris Johnson nějak lhal a ještě se zjistilo, že bude prostě tyhle strašné věci se vám tam budou dít po Brexitu, já jsem se smála, já jsem říkala, to celou dobu říkám, jak to je. Proč?
Jo, a mám pocit, že jako jedno z prvních médií, že jsem na to koukala ještě v noci, to někdy po půlnoci to zveřejnilo BBC, no a samozřejmě šupky všichni od nich hned. No tak to je jasný, že BBC tohle zveřejní, to je jasný, jakože jo. BBC je remainistický. Akorát jsem moc nepochopila, proč se to teďko zveřejnilo, jak strašný jako by byl Brexit bez dohody, když se přece podle sněmovny zakázal. Tak jako proč najednou se ještě jako někdo má potřebu dělat, jakože unikl z vlády nějaký dokument, jehož existence už je datovaná na srpen, ale záležitosti, které jsou v něm, tak byly známé už někdy v lednu, únoru, jo? Takže to je strašná sranda. No co na to prostě říct, no. No komedie. Tak, jinak ještě co se týče třeba, nebojte se prostě cestovat kolem Brexitu do Británie. Je možný, že budou prostě fronty, pokud by byl no deal Brexit, jak jsem už říkala tenkrát. Ale jinak si nemyslím, že se budou dít nějaký velký věci. Uvidíme, co vůbec se ve skutečnosti bude dít, protože ty karty jsou rozdaný tak divně, že no deal Brexit nemá, teoreticky vůbec nemůže být. Na druhou stranu teďko zase budou karty eventuálně na straně Evropské unie, která ale říká, že už zase další povolení nedá. A ten asi 600-stránkový dokument, já teď nevím přesně, kolika stránkový ten dokument je. To je ta vlastně ta smlouva. Jo? Je to vlastně ta smlouva o přístupové smlouvě Evropské unie, byl taky velký fascikl. Vlastně o stovky stránek to mělo. Tak taktéž vlastně vypadá samozřejmě ta dohoda, která ale je pro Brity není možný, není akceptovatelná, nebo nebyla několikrát už. Takže a neumím si představit, že by takový fascikl, kde opravdu musíte probrat všechny záležitosti ministerstv, veškerý agendy ministerstev až do nejmenších těch, když se vezmete, kolik pravidelně vydává různých vlastně zákonů, pokynů, směrnic Evropská komise, jenom třeba i měsíčně, nebo prostě řekněme to ročně, tak si vám to za celou tu dobu toho trvání a tak jako to je to samozřejmě šílený. Pokud opravdu chcete projít všechno a říct si tohle budeme dodržovat, tohle ne, tak je to opravdu šílený. Opravdu, jako nejlepší je asi opravdu udělat podle mě ten střih odejít bez dohody s tím, že třeba řekněme, protože stejně tam má být období, stejně má být minimálně do konce roku 2020, i v případě no deal Brexitu, minimálně do konce toho roku a má být prostě normální volný pohyb osob víceméně. Jo, jasně, jezdit spíš na pas než na občanku, ale já jsem na občanku vlastně ani nikdy moc nejezdila, protože můžete jít do té rychlejší fronty s biometrickým pasem, takže nevím, neděste se, podle mě se neděste, ničeho se nebojte, je možný, že by mohly být v případě no deal Brexitu fronty na hranicích, to je asi tak jediný, zkuste pokud možno třeba tak 14 dnů, kdyby náhodou byl no deal Brexit, tak 14 dnů poté si myslím, že zkuste necestovat, protože je možný, že ta doba bude po tu dobu bude trvat, než se to vyřeší. Já znám trošku Brity, oni jsou pomalejší, pokud by mezi Francouzema a Britama ještě navíc třeba pokud byste využívali kanál, nebo buď jeli trajektem, nebo podzemkou za Eurostar a tak. Tak je dost dobře možný, že by tam mohly vznikat nějaký třenice, ale myslím si, že ty se během jako několika týdnů vyřeší. Ale uvidíme. Takže zatím bych to neřešila. Teďko vlastně od úterka ráno, po té, co si dali ve sněmovně maraton v pondělí, tak vlastně jsou takový parlamentní prázdniny. Parlament má často prázdniny, nebo třeba vlastně v únoru měl taky prázdniny, ale vím, že se řešilo, jestli vůbec mají mít nárok na prázdniny poslanci, když je Brexit na krku. A vlastně je trošku podivný, že s Brexitem na krku se vlastně tyhle ty prázdniny nezrušily. Naopak vlastně Boris Johnson je ještě navíc jako chtěl ideálně, kdyby byly delší, ale to taková jako šílenost. No, to je jedno. Takže to je prosím vás současná tady situace. Co se týče ale bezpečnosti, tak si myslím, že Britové bezpečnost pokládají vždycky jako za tu první, za důležitou, i když vám to možná tak nepůsobí na vás. Ale třeba vlastně po Brexitu se udělalo takovej zajímavý pakt, ale to jste možná asi slyšeli, že vlastně 29. března se mělo odcházet z Unie, že jo, tak bylo domluveno, že hned 30., čili vlastně hned druhý den ráno, přijedou vlastně vojska, spojenecká vojska z NATO, která vlastně měla cvičení, které trvalo shodou okolností 14 dnů až do 12. nebo 11. 12. dubna, kdy měl být teoreticky druhý
termín odchodu z Evropské unie, což se ale jako zase tak úplně nevědělo, ale byla to shoda okolností. Takže bylo to samozřejmě prostě jenom takový jako, že přijeli na přátelský pravidelný výcvik, ale bylo zajímavé, že se to takhle jako krylo. Já jsem o tom, myslím, říkala už v jednom z videích právě už jako zpátky hodně, když se podíváte, tak jsem to tam taky už vysvětlovala, jak to bylo. Byly to jak pozemní síly, tak to byly bojové letadla, byly to bojové letouny, byly to váleční lodě a byly vlastně na celém území Británie v uvozovkách, dá se říct, ne na celém úplně, ale byly jak ve Skotsku, tak další byly ve Walesu a tak dál. Takže bylo, jak to říct, když se počítá, že by mohly být nějaký spoury, buď politický kvůli Brexitu, anebo třeba, že by nebylo to jídlo a lidi by se jako začali prostě rabovat, já nevím, obchody a podobné věci, nebo navzájem byty a podobně, tak bylo zajímavé, že shodou okolností by mělo v té nejkritičtější době, ty dva týdny po Brexitu, by shodou okolností byli ti vojáci z NATO, bylo to tenkrát 10 000 vojáků, mimochodem z různých zemí Evropské unie a dokonce i mimo Evropskou unii, samozřejmě Amerika, Kanada, nechyběla, myslím, že Norsko v nich bylo a tak dál. Takže to jsem dávala, já vám když tak dám ten článek a to někde najdu, dávám tam i odkaz. Je to normálně, to visí, je to informace normálně známá, je to na ministerstvu obrany, najdete to velmi rychle. Dál, co se týče Brexitu a jeho velké tragédie finanční a ekonomické, která se hypoteticky může stát, ale taky se může stát i všude jinde. Takže a hlavně jako při změnách se, velkých změnách, zvlášť jako je tahle, se samozřejmě dějou různý věci, to je jasný. No, a teďko ještě, pokud jste sledovali, teď nevím, jestli to bylo v to pondělí na tom posledním zasedání, nebo jestli to bylo předtím ještě, ale vlastně nový ministr financí, který vlastně předtím byl ministrem vnitra, tak naopak vlastně ukazoval poslancům plán, ještě finanční, kolik vlastně vláda chce uvolnit peněz do britské ekonomiky, aby se pak zahojila po Brexitu. A já si pamatuju, že už v létě nebo i před létem vlastně se začala dělat taková reklama pro malý podnikatele, protože já sleduju samozřejmě logicky magazíny pro malý podnikatele a byly tam vládní vouchery pro podnikatele, různý prostě semináře, takový to jako jak se připravit na Brexit, ať už bude tvrdý něký jakkoliv. A jak vlastně vláda hodlá subvencovat, případně vlastně pomoc finančně, vzít na sebe trošku jako zodpovědnost za to, že ta země by mohla být, nebo že ty jednotliví lidi by mohly být krizi. Takže já si myslím, že je zvláštní, že to nikde jinde neslyším. Jo? Ono se o tom v médiích moc nemluví, ale myslím si, že nebo aspoň něco já takhle vidím, tak se vlastně takhle nenápadně na to připravuje, aby se vlastně v některých sférách, které jsou podporované i třeba Evropskou unii do dneška, tak aby se vlastně, aby ten střih nebyl velký, protože ona ta vláda si veme ty peníze, co posílá do Evropské unie a zůstanou jí, takže ten balík samozřejmě udělá takový, aby ten pád nebyl takovej třeba pro ty malý podnikatele, který by to mohlo zasáhnout nejvíc. Protože třeba pokud máte hodně, některý podnikatele třeba berou, já nevím, třeba z Holandska, někdo z Francie, protože se tam levnější některé věci vyrobí než v Británii, takže si je, a jsou relativně blízko ty země, takže si je dovezou. Lidi z východní Evropy samozřejmě zase vozí věci do Británie. A samozřejmě ta vláda se snaží tím pádem nějakým způsobem už teď myslet na tu kompenzaci. Takže ono to není tak, jak už jsou všichni blbí, čekají na Brexit a teď si říkají, jo, bude takhle nebo takhle. A teď najednou unikl dramatický dokument, který říká všechno, co už je dávno známý. No tak, my jsme začílení. Jako, klid. Nějak bylo, nějak bude. Válku snad nemáme, blokády lodí a zásobování, pokud vím, se dělá jenom ve válce a já doufám, že Evropská unie je mírová organizace, takže proč by jakékoliv země z Evropské unie nebo sama Evropská unie chtěla Británii nějak atakovat nebo jí něčem bránit nebo jí nějak škodolibě ničit obchod, to určitě nedělá. Jako Evropská unie je snad mírová organizace, ne? I když je pravda, že poté, co slavnostně odhlásila a tímto paní Věře Jourové gratuluji, jsem ráda, že Evropská unie konečně ustanovila svého prvního politruka zaslaného do V4. Je to moc hezké, musím říct, že mě to pobavilo. A geniální tah to je. Musím říct, je to geniální tah. Zlobivá V4,
Takže, paní Jourová, dohlídnete na zlobivý Poláky, na zlobivý Maďary. O Češích se nebudeme bavit. Oni jsou teda taky zlobiví, ne úplně tak jako ty dva, ale hlavně uděláme prostě kápa z té jedné z těch zlobivých zemí, z té takový relativně nejmí. No a Slováci, ty jsou v pohodě, tam máme tu paní Čaputovou, to je OK. No to je geniální, geniální. A ještě navíc ta genialita v tom, že z jednoho z těch zlobivých udělat to kápo, to se dělalo, já se omlouvám, ale ono to tak, já jsem dělala hodně interview s lidmi, kteří přežili koncentrační tábory. A všichni se shodovali v jedné věci, že vždycky, že vlastně oni bydleli vždycky v těch barácích, barák se jmenovalo, a tam vždycky byl jeden kápo a ten byl vždycky z těch vězňů. A Němcům se ten systém velmi osvědčil, protože vlastně, když jeden ten dozoroval ty ostatní, on byl ten kápo kolikrát horší než obyčejní dozorci. A ještě navíc to byly většinou ty kápové braný z těch největších hajzlíků a byly prý kolikrát daleko krutější než ti dozorci. Ne vždycky, někdy byli hodní, ale často se to stalo. Někdy to dokonce nebyly ani takový ty političtí vězni, nebo židé, či další, nebo žáci odsouzený k vyhlazení, což je teda strašný říct, ale je to tak. Ale byly to třeba i kolikrát zloději, nebo lidi, kteří byli za to, a ty lidi samozřejmě to brali ještě hůř, že prostě ty největší hajzlíci na ně dozírají. Což já nechci vůbec jako říct, že tohle je, jako já si nemyslím, že paní Jourová, myslím si, že jako jasně, neukazuju tím za to, že byla zavřená, protože to bylo něco jiného, a nechci to vůbec hodnotit, ono to tak trochu do toho spadlo, což se omlouvám. Ale jako ten systém, který se Němcům osvědčil s prominutím v tomhle, tak jako uplatnili tady. Ještě do toho dali takový toho politruka, jako myslím si, že mám pocit, že politruk vznikl tenkrát v Rusku, ne v carských vojskách, nebo tak, aby nedezertovali ty vojáci, aby vlastně hlídali i ty velitele a takový, a pak se vy to a no geniální, geniální. No máme tu politruky, výborný. Výborný, paní Jourové, gratuluju. A musím se hrozně smát, protože v mým rodném městečku Chebu a Karlovarském kraji zpátky několik let strašně dramaticky se řešilo, že jeden z komunistických politiků byl náměstek hejtmana a najednou všichni si vzpomněli, že je politruk a že musí pryč a že to je strašný drama, dělali z toho drama. A ono to ve skutečnosti nebylo jenom proto, že by se najednou uvědomili, že byl politruk, ale on jim trošku šlapal na paty ohledně gymnázií. Což bylo taky byla taková zajímavá kauza. A samozřejmě tím pádem oni se spojili se ještě s opozičníma politikama a vyštípali ho. Ale přijde mi hrozně vtipný, protože většina těch lidí, kteří tohle dělali, tak jsou takový eurohujeři. A mně teď přijde hrozná sranda, jako protože si říkám, jako, no tak vidíte, tak politruky jste dali pryč a teď tu máte paní Jourovo a ještě po z Evropské unie. Ich gratuliere. Já nevím, já jsem si řekla, že se prostě, kdybych musela brát všechno tohleto naprosto vážně a tak bych asi musela jako zešílet. Takže já jsem si řekla, že to budu brát s vtipem, protože jinak se to brát asi nedá. Takže snad jsem vám řekla nějaký věci ze svého pohledu, jsem okomentovala současné události tento týden. Teď bude snad mít prostě parlament chvíli klid. Brexitáři už, prosím vás, se chystají, už mají demonstraci, hned 14. října nastoupí a už jsem dostala pozvánku, že se mám připojit, já samozřejmě se připojím, natočím všechno. Předpokládám, že tam budou i remainisti, aby mi nikdo na mě nekvičel. Udělám rozhovory i s remainisty a pokusím se vám ukázat, jak se dělá objektivní reportáž, kdy opravdu všechny oslovíte a ukážete co a jak. Něco, co hned tak jinde neuvidíte, už nebudu moc adresná, myslím si, že jsem si minule řekla o médiích hodně a to ještě příští týden budu pokračovat, jak jsem slíbila, dovysvětluju. Samozřejmě jste mě zahrnuli někteří z vás otázkami doplňujícími, některým se to nelíbilo, většinou mým kolegům, novinářům, ale já myslím, že se nějak domluvíme, já vám to všechno dovysvětlím ještě, jak jsem říkala, má to krásný pokračování, každopádně mějte se hezky. Zvládněte pěkně pátek a hezký týden. Mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.